Obecní dům v Praze. Právě zde odstartuje PKF Prague Philharmonia novou sezónu, a to koncertem, který se uskuteční 11. září. Určitě bych doporučoval našim divákům a posluchačům navštívit náš zahajovací koncert sezóny, který se bude konat v Obecním domě ve Smetanově síni, kde zazní Brahmsova symfonie, Beethovenův klavírní koncert císařský se skvělým solistou Simonem Trpčevským, který bude dirigovat náš šéf-dirigent Emmanuel Viom. V nové sezóně se fanoušci orchestru mohou těšit kromě tradičních koncertů také na jeden unikátní projekt, a to pod titulem Aiva. Je to projekt v kombinaci s umělou inteligencí, kdy byly vzány střípky Dvořákovy symfonie a počítač tuto symfonii dopracoval, dokončil, takže ale dodělávali počítač, nikoliv lidský mozek. Čili toto je věc, kterou už jsme deklarovali v minulých projektech, kterou jsme odehráli také, a posluchači budou mít možnost v listopadu slyšet v Rudolfínu třetí větu z této kompozice. Další z významných koncertů, které orchestr čekají, je vystoupení v novém multifunkčním a kulturním centru O2 Univerzum, a nejen to. V té sezóně máme spoustu koncertů tady v Praze, v Rudolfínu a ve Smetanově síni, a jsou to koncerty, které jsou s různorodou dramaturgií. Poukázal bych ještě na koncert, který máme s vynikajícím houslistou Julienem Rachlinem. Vedle toho se lidé mohou těšit také na oblíbené koncerty pro rodiče s dětmi, které se budou konat jako každý rok v Rudolfinu, a chybět nebudou ani koncerty soudobé a komorní hudby.